No, a když tam jdete, tak je to stejně teda moje, já nevím, jestli se s váma rozdělí. Ne, naše to! Ondro, to teď ne. No koupejte, jsme poslední. Nebo jim vůbec nepomůžem. Roh je tadyhle, takže tady někde. Tak to. Nebo je tam někde, jak stojíš? No, Vicky. No, tam. Pořádně zamíst, na co mi říct? Nedojím to po tobě, ale vyhodím to, jo? Na vever, chci zamíst. Tak, šikovně. To. Tak to hoď půjdeš říct mamce, že jsi střílel, jo? Ještě.